Tak my jsme na Kopaninu jeli s tím, že jsme tady samozřejmě nechtěli prohrát. Ten vývoj utkání byl pro nás trošku jak na houpačce. Ten vstup nebyl podle našich představ, bylo to takový ospalý, ale myslím si, že od té 10. minuty jsme byli lepší, vytvořili jsme si šance. A nakonec paradoxně jsme ten poločas prohráli 1-0. Myslím si, že ten výkon v první poločase ovlivnily dvě věci. Bylo to zranění našeho kapitána, když jsme tam museli udělat nějaké změny. To se pak hlavně v druhém poločase projevilo na té naší hře, když jsme nebyli nebezpeční. A hlavně naše produktivita v prvním poločase. Myslím si, že kdybychom vedli 2-0, tak se nikdo nemohl divit. Bohužel to, co jsme pak předváděli druhý poločas, to mě trošku mrzí a jsem z toho zklamaný, hlavně z přístupu některých hráčů, protože takhle se o body ani na úrovni převodu prostě nebojuje. Ten bod je pro nás zlatý, protože jsme vlastně dali branku z ničeho v závěru utkání. No tak hodnocení zápasu pro nás velká ztráta. Měli jsme vyhrát, chtěli jsme vyhrát, vedeme 1-0, necháme si dát poslední minutě gol po nepokrytý standardní situaci. To by se takhle zkušenému mužstvu, jako máme teď, by se stávat nemělo, takže pro nás určitě velký zklamání. Určitě jsme nehráli úplně podle našich představ, ale myslím, že herně to tak špatný nebylo. Bohužel tam bylo několik situací, které jsme vyřešili špatně v přechodové fázi, 3-2, 4-3 a nedostali jsme to ani do koncovky, takže v tom byl ten problém. No. Když v druhé půli vedeme 1-0, tak hrajeme do otevřené obrany, tak jsme to tam měli několik těch situací, jsme tam měli a měli jsme je určitě lepší zakončit a dát na 2-0, pak by ten zápas byl jasně vyhraný. Tak bylo to těžké utkání. V první půli jsme měli určitě rozhodnout, měli jsme tam nějaké šance a škoda, že jsme je nedali, pak jsme si nechali dát na konci prvního poločasu blbý gól a až na konci jsme aspoň urvali ten bod. Utkání celý bylo určitě bojovný, s tím se počítalo, nastoupili proti nám mladý manšaft, dobře technicky založený, kombinačně založený. Celý zápas, no těžko se mi hodnotí, protože jsme dostali poslední minutě v poslední akci góla a místo toho, aby jsme zbrali 3 body, bereme jenom jeden. Jako říká se, že po bitvě každý generál, takže teďka těch chyb tam vidíme spoustu. První chyba asi, že už jsme to měli dohrát ten zápas někde jakoby v rohu, v klidu a držet tam prostě za cenu i žlutej karet prostě ten balón tam. Druhá chyba byla, že ta standardka, nevím, zase postavený hráč předtím, mohlo se to zase protáhnout, trošku rozhodit se to, obrana sformovat. Další chyba, dlouhý balón, nebo letěl dlouho a my jsme na to v podstatě nezareagovali a hráč tam byl úplně sám a zakončoval, takže v podstatě, když to tak vezmu, 3 chyby dohromady a v poslední minutě by se neměla stát ani jedna, takže naše chyba určitě a přišli jsme o 2 body. Tak samozřejmě vývoj tabulky sledujeme, ale je 4. kolo a není třeba panikařit, i když samozřejmě nechceme hrát o sestup. Ty rozdíly nejsou veliký a teď nás čekají 2 zápasy doma. Ty hodně napovědi o tom, prostě, jestli se budeme pohybovat té lepší polovině tabulky nebo jestli budeme hrát o záchranu. Že hrajeme o záchranu, to všichni víme, právě proto ta ztráta domácích bodů je pro nás velmi smutná. No. Každá ztráta zamrzí, o to víc to mrzí, že je to doma, protože předchozí domácí utkání, kde jsme vyhráli, tak jsme mysleli, že tady udržíme tu sérii, to se nepovedlo, takže budeme muset sbírat body i venku.